A jako třetí figura se představuje Vojta Konečný. Děkujeme, já vás tu vítám v tomhlednom počte. Takže viděli jsme figurantov, kteří se nám představili, pán Sloviačík, pán Josefík a pán Konečný. Všetci v podstatě poměrně vyrovnaní figuranti, mně se najviac teda páčil pán Sloviačík, ale právě všetci traja boli dobrí. Pana Sloviačíka by som chcel na prvú, na kočičku čas a pána Konečného na kontrolárky. Ještě budu tam jedné úpravy, nějak se porozpráváme, ale v podstatě to, co jste viděli, tak to bude. Tak podle toho, co jsme ho podali. Takže děkujeme vám.